Koupil jsem Gábeně kytku, je to překvapení. Tak uvidíme. Nesu ti květinu, miláčku. Ahoj, my jsme Koukalovi, vítejte u nás doma. To je Gábina, moje manželka, bývalá Soukalová. Věřím, že s fanoušci mi to odpustí, že si změnila jedno písmenko nedávno. Je to moje báječná žena, renesanční, která umí prakticky úplně všechno, na co si vzpomene, a já se od ní mám pořád co učit. To je můj manžel Petr. Je velmi perspektivní, trpělivý, milý a skvělý manžel, úspěšný ve všech věcech, které mě nejdou, takže my se tak vzájemně doplňujeme. My jsme se seznámili na takový sportovně kulturní akci Trenér roku a oba jsme tam vlastně něco předávali, nebo měli jsme tam nějakou v úzovkách funkci, a pak jsme se potkali u skleničky vína. Petr mě naháněl, sehnal si telefonní číslo a velmi distingovanými SMS-kami si získal moji pozornost, a pak už to šlo nějak tak samo. Po svatbě, po tom svatebním slibu, jsme odjeli na Líbánky a z Líbánek jsme rovnou šli do tohohle bytu, takže od manželství přímo od toho vlastně svazku jsme nespali nikde jinde než tady v tom bytě. Tak kaktus, to je dárek pro Gábinu. Místo květiny jsem koupil kaktus, protože nejsme tady až tak často, aby jsme mohli květinu pravidelně zalívat, a doufám, že pro něj najdeme správné místo společně. Tak jdeme na to. Tak jdeme na to. Ty řekni, za mě to je úplně v pohodě. Za mě to je taky úplně v pohodě. Tak co tady? Za mě dobrý. Za mě taky dobrý. Tak jo. Tak jo, tak díky, že jste s námi vydrželi. Mějte se. Ahoj. Ahoj.